tady v této soutěži si myslím, že Míša nemá konkurenci. Hezky, hezky. To je vrchol tohle. Čau, tady vás Práža a vítám vás u nového videa. Máme tady další challenge v Akademii Venci Kadlece. Ahoj. Čau, ahoj. A je tady se mnou i Michal Sáček. Ahoj. Vence je teda bohužel zraněný. Na Spartě si domluvil, aby proti mě nemohl hrát, tak si to domluvil. A dneska teda nebude, ale pomůže nám aspoň při jedný challenge. No a zapojíme tady i všechny kluky, protože úplně na závěr pojedeme takovou challenge, kterou vám nebudu říkat, ale budete to mít jako překvapení. Takže 4 challenge. První půjdou penalty, kam vlastně řekneme, kam to kopnem. Druhou nám Venca bude přihrávat a budeme střílet z voleje. Třetí jsou halvoleje a úplně na závěr si dáme takový překvapení, takže jdeme na to. Dobrý, takže jdeme na první penaltu. Začnu teda já. A první penaltu dávám doprava dolů. Slyšel jste nebo ne? Nekecej. Začínáme dobře, už je pod patěn, že jo? První půjde doleva nahoru. OK, jdu na druhou a zkusíme znova doprava, akorát teďka nahoru, jo? What? What the fuck? Tak to tak to nebylo. Nevadí. Musím mu dát nějakou šanci, že? Já jsem trochu pozdravil. Zkusíme na něj panenku uprostřed. Go! Jo, budeme se držet u toho, co mi jde, takže dáváme se pozit nejprve na druhou stres. Ten vedení nechytitelná doprava dolů. Ty máte paní dně, ne, je mohoši, ty vole. Oběma, jo? No, dobrý, jo. Taky on byl. OK, takže kam to dáme teďka? Už nám moc kus nezbývá, tak jdeme prostředem. Neskáče. Tak půjdu doprava nahoru, na jistotu. To vám moje taktika, doprava nahoru. Tak teď už nic nezbývá, jenom doleva nahoru, no, nikam jinam nemůže. Je tak rozhodující doleva dolů. Doleva dolů. Takže první část vyhrál teda Michal 3-2. Musíme to nechat trochu napínavý, samozřejmě teďka už to jdeme otočit. Jdeme dát. Vence nám bude přihrávat a dáme si střely za vápnem z první. Okay, takže kolik dáš? Kolik dáš? 5 pokusů. Za vápnem 3 dám. 3? Tak já 4. Takže začínám i druhou část, ten se nám teďka bude přihrávat a jde mi střelit z první za vápnem. Okay.
No use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby. Už je pod tlakem, to říkám, už je pod tlakem. Škoda Šimo. Skočila. To tam bude vidět v tom záběru, jak skočila, ale. Nechceš nám tu věc říct? To ani není komentář, podle mě. Byl tam někdo, koho nemáš rád zádu? Byl tam. No, teď se na někoho našmanu. Nebo ta strmačovna. To jsem miloval. Jo, jo. Dobrý, takže na challenge je tu 1-1 teda. Jedna. Jsi vyhrál penalty, já střelil z dálky. A teďka jdeme halvoleje. Začneš teďka? Začnu. OK, začnu, takže pět halvolejů. Halvole jsou moje, takže tam dám všechno. Tak to poletí až přes pot. To by tě porazilo. To je oblíbené. <dál, laughs> Tady v této soutěži si myslím, že Míša nemá konkurenci. Nemá, jo? Tak uvidíme. Ale je to 2-2, takže teďka, kdo dá gola, tak vyhrál. Respektive, když dá, tak ještě můžu dorovnat. Pojď. Jdeme panit, ale pojďte. A dodám. Jsem doma. Ano, já jsem zvyklý na fanění prostě, pak to tam padá, no. Dali jsme 3-5. Jak jsem říkal. Přesně tak, hele. Sice jsem typoval, že dáme 4-5, dali jsme 3-5, ale to je pořád dobrý. A teďka jdeme na vyřazováka teda. Takže druhá kola vyhrál. Jo. Jde vyřazováka. Jdeme na to, začínám. Hele, máme před sebou teda poslední challenge s tím, že vedeš 2-1 na challenge. Když to srovnám, tak dáme ještě něco, myslím, že něco nesrovná. Už přemýšlím samozřejmě, co dáme tu další. No a jdem na to teda. Naším cílem je, máme dva cíle. První je dát gol, druhý, aby všichni děti přežili. Pokud oba cíle splníme, tak je to fajn, takže začneš zase? Začnu. Tak pojď. Yeah!
se nesoustředím, protože mám chodče. Jo, takže teďka jsem to srovnal, je to labá a dáme střely z dálky, něco jako přímák. Vaše, kdo chce šibenici? Já. Vy jo, ale musí to pořádně, ale kdo jí chce, jako fák, ale. Hezky, hezky. To je vrchol tohle. Teďka, kdo dá kola, tak je za dva, jo? Challenge máme za sebou, Michal vyhrál. Gratuluju. Je vidět, jakože... Jo, tak je vidět, že Venca se s toho uvil. Je tam to hodně vystříhaný, jo, teda musím to nevštět. No, museli jsme, že jo, samozřejmě. Když dáme 1000, tak dáme s Vaškem aspoň něco lehkýho, protože on ještě nemůže hrát kvůli zranění, že jo. Takže jenom úplně něco jenom lehkýho. Tak jo, takže děkuju i tobě. Vymyslete nám ještě trest do komentářů. Napište do komentářů, jaký chcete... Jaký chcete trest pro nás, pro toho, kdo prohraje příští týden, jo? Takže do komentářů trest, lajkuj, odebírej, zvoneček, army, jo? Čau, čau! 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 Lajkujte! A lajkujte! Jo, lajkujte!